Víte, že hlavní knihovna univerzity v Indianě klesne ročně o 2,5 cm, protože když byla postavena, inženýři nepočítali s váhou knih, které v budově budou. Víte, že Wembloudi neumí chodit po schodech nahoru ani dolů? Víte, že lidé vynalezli šrouby už před více než 2000 lety, ale používat je na upevnění začali až před 500 lety. Víte, že někteří chameleoni mají jazyk delší než celé tělo a ocas? Víte, že pingpongový míček nejde spláchnout do záchodu? Víte, že polární medvěd je schopen ucítit člověka vzdáleného 30 kilometrů? Víte, že první záznam o prodávání zmrzliny je z roku 1640? Od roku 1800 je zmrzlina všeobecně známa tak, jak ji známe dneska. Víte, že první vlak dosahoval maximální rychlosti 8 km v hodině? Víte, že rádiu trvalo 38 let, než si našlo 50 milionů posluchačů, televizi 13 let a internetu jenom 4 roky? Víte, že ve skutečnosti kuře může létat vzduchem, ale není to pro něj snadné, proto nejdelší zaznamenaný let trval jen 13 vteřin. Víte, že vlasy, které tvoří ocas žirafy, jsou asi 10x silnější než vlasy lidské? Víte, že nejrozšířenější plemeno psů je labrador? Víte, že hadi vidí, i když mají zavřené oči? Vidí totiž přes oční víčka. Víte, že kočky používají své vousy na to, aby zkontrolovali, jestli je prostor, kterým chtějí projít, pro ně příliš malý nebo ne? Víte, že na Floridě je dle zákonu zakázáno venčit krokodýly? Víte, že v kasínech v Las Vegas nejsou žádné hodiny? Víte, že vlci mají dvě vrstvy srsti, spodní a vrchní vrstvu, která jim umožní přežít v teplotách až do minus 30 stupňů Celsia. Já vám děkuji za zhlédnutí videa, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář, anebo se podívejte na další díly, víte, že čekají jenom na vás.